V srdci australského světadílu leží rozlehlá červená poušť. Tato krajina, izolovaná miliony let, má svoji typickou tvář. V samém středu této rozlehlé vyprahlé pustiny se nalézá oblast zvaná Recentr, neboli Rudý střed. Miliony let žhavého slunce zoxidovaly sloučeniny železa v půdě a zbarvily ji do ruda. Je to v podstatě res. Nejproslulejším symbolem Rudého středu je skála Uluru, dříve nazývaná Ayers Rock. Je to drsná, horká a vysušená končina, spalovaná sluncem i ohněm. Do Národního parku Severního teritoria jsme se vypravili z města Alice Springs, které leží přímo v srdci australského Rudého středu. Je to nejbližší místo, odkud můžete k posvátné hoře dojet. Z Alice Springs to máme přibližně 460 km pustinou. Moc Uluru už před 30 000 lety objevili původní obyvatelé kmene Anangů. Dodnes v těchto místech udržují své tradice a rituály, o kterých se obyčejní turista jen těžko dozví. Nyní domorodci spravují tuto horu společně s australskou vládou. Uluru je opravdu opředeno řadou nejasných případů zmizení a mnohým lidem se doslova přilepila smůla na paty poté, co si odnesli nějaký úlomek kamene na památku. Bez ohledu na to, kolikrát se tuto rudou skálu spatřili na obrázcích, její mohutnost a tajemnost vás ohromí. Uluru patří k nejobjemnějším monolitům na světě a leží na domorodém území ve středu Austrálie. Mnozí nás dokonce od této cesty odrazovali. Je to daleko a uvidíte jenom velkou skálu, tvrdili. Mýlili se, viděli a zažili jsme mnohem víc. Už jen samotný pohled na pískovcový monolit bere dech a jeho tajemnost a mlčenlivost vyvolává i mrazení v zádech. Navíc se jen tak neomrzí, protože během dne v záplavě ostrého slunce několikrát mění barvu. Přes oranžovou, sytě rudou a hnědou až po šedivou. Domorodci věří, že ve skále žijí duchové, ti ji chrání a trestají ty, kteří je vyruší. Aby návštěva byla kompletní, je nutné zavítat ke skalnímu útvaru Katatuta, vzdálenému asi 40 km od Uluru. V překladu tento domorodý název znamená mnoho hlav, což napovídá o jeho podobě. Zde vidíme zajímavou oázu prostřed skály. Katatuta tvoří 36 zaoblených skal, které se mnohým zdají být daleko působivější než samotné Uluru. Další výlet vede tam do toho údolí. I tohle místo patří k notně navštěvovaným turistickým cílům. Zde je údolí uzavřeno skalními obry a naše cesta končí. Tahle procházka byla sice krátká, ale určitě nádherná. Od Národního parku Katatuta pokračujeme dál Rudým středem směrem na Kings Canyon. Zde je malá benzínka, občerstvení a papoušek kakadu rozmazlovaný turisty. A takhle se zde jezdí na výlety do pustiny. Ne tím prvním autem, to je naše, ale tímto. Náhon na 4 kola, zásoba vody, nafty a náhradní kola jsou zde nutností k přežití, pokud se vzdálíte od civilizace. Pokračujeme nádhernou krajinou dál směrem ke Kings Canyon. Jsme na návštěvě v Kings Canyonu, který se nachází v Národním parku Watarka. Kings Canyon je považován za australskou verzi amerického Grand Canyonu. A i když se mu rozlohou nemůže rovnat, vzali nám tyto dramaticky se tyčící skály dech. Velké kamenné bloky se odlamují tady z této nádherné stěny.
Kings Canyon nám společně se svými velkolepými výhledy i zelenou oázou opět dokázal, jak rozmanitá dokáže být místní krajina. Vrchol kaňonu je poset takovými kamennými bochníky a vypadá to zde fantasticky. A máme zde prvního varana a hada. Nevím, o jaký druh se jedná, ale raději se budu držet z jeho dosahu. Když je voda, tak to zde vypadá tak, jako na tom obrázku. Nyní zde žádná není, takže to zde jako u suchánku. Samozřejmě jsme v Austrálii a těch hadů zde bude spousta. Zvláště, když je v dosahu voda. Takže opatrnosti zde není nikdy dost. Jsme od rána na cestě směr Darwin. Projeli jsme Alice Springs a dneska zaparkujeme v Tennant Creek. Přibližně 250 km od Alice Springs jsme natankovali u benzínky v Barrow Creek. Zde musíte tankovat pohonné hmoty u všech benzínek, které potkáte, protože se vám může stát, že další bude zavřená a následující je o dalších 150 km dál, jak se nám už stalo. A zde máme možnost si prohlídnout takový hodně stylový bar. Ale my pokračujeme další ještě 300 km dál do Tennant Creek. Těmhle kamionům se zde říká autovlaky. Barrow Creek je známý také tím, že je zde druhá nejstarší telegrafní stanice. První byla zřízená v Alice Springs. Dnešní noc strávíme v takovém stylovém caravan parku, kde majitel je fandou ufonů. Zde vidíme ufony a jejich koráby na každém rohu. Už na vstupu vás vítá zelený mužíček. Elvis vám ukazuje cestu k recepci a nesmí zde chybět ani velké skvrnité galaktické prase. Dnes máme namířeno do Katrin, ještě po cestě navštívíme nějaké kaňony a stavíme se na takzvaných ďáblových kuličkách. Čeká nás dnes přes 800 km. A jsme zde, takzvané ďáblové kuličky. Jsou to nádherné skalní útvary ve formě koulí. Návštěva ďáblových kuliček byla moc pěkná, je to zde procházka tak na 10 minut. A pokračujeme dál směrem Katrin. Máme to ještě tak 700 km. Za soumraku nám bylo doporučeno odstavit auto do kempu a nevyjíždět. K večeru běhají zvířata za potravou a střet s dospělým klokanem není určitě příjemná záležitost. Po odjezdu policejního vozu se odkudci vynořili domorodci a v řadě za sebou zde chodí do místního obchodu pro pivo
a zde už jde šťastná majitelka s kartonem piv. Nekonečná cesta se táhne směrem do Darwinu. Mám pocit, že se zde dělají umělé zatáčky, aby člověk nejel 800 km jenom rovně. Za náma nikdo a před námi jak by smet. Je ráno a jsme v nádherném karavan parku v Katrine. Včera jsme ujeli něco přes 800 km a dnes budeme pokračovat dál směr Národní park Kakadu, ale se zastávkou u vodopádů, jestli ovšem potečou. Můžete zde spatřit spoustu takovýchto nádherných táčů. Tohle je další krasavec. Po cestě z Alice Springs do Darwinu jsme měli to štěstí spatřit soutěž pod záštitou Bridgestone aut na solární pohon. A bylo na co se dívat. A jsme v Národním parku Kakadu, které patří Aborigincům. A tady je jeden dosloužilej jeep a jdem směrem k návštěvnickému centru. Další zastávka je u takových obrovských termitišť. A jsme v Coindě. Zde jsme si zaplatili výlet lodí po řece Yellow River. A tohle už je území krokodýlů. Jedeme ze společnosti Yellow Water Cruises. A už mám po vtákách, už to snuplo. Oh,
Na každém kroku jste upozornění, že jste v území krokodýlů, takže si máte dávat pozor. Jsme u East Alligator River. Řeka plná krokodýlů a domorci si z toho nic nedělají. Takhle skončilo auto, které pravděpodobně chtělo přejet přes řeku v období dešťů. Domorci chytají ryby. Nevím, to nejde. V období dešťů se tyto bažiny zaplní vodou, včetně této silnice do výšky až 1,5 metru. Malé vesničky, jako je Ubír, zůstanou odříznuty od světa. Ocitli jsme se přibližně 250 km od Národního parku Kakadu a jsme u bran Národního parku Lightfield, který navštívíme zítra. A ráno je zde zase úchvatné. Bohužel tyto obrázky jsou zde časté. Spousta sražených klokanů, kteří skáčou v noci přes cestu za potravou. Z toho důvodu se nedoporučuje jezdit v noci autem. A jsme zde, Lightfield National Park. Jsme u takzvaných magnetických termitišť. Ta jsou oproti normálním, takzvaným katedrálním termitištím, plochá a orientovaná severojižně. Takže v době, kdy sluníčko pálí nejvíc, zasahuje stranu, která je jen několik centimetrů tlustá a v termitišti není takové vedro. Viděli jsme to jen zde, v této oblasti. A zde je magnetické termitiště a vzadu katedrální. A zde je oplocené katedrální termitiště. To dosahuje výšky tak těch 6 metrů. A jdeme se podívat na Wangi Falls, který ku podivu teče. A je zde spousta pavouků. A zase zde upozornění na nebezpečí krokodýlů. A jak je vidět, tak hladem zde určitě neumřou. Necháme turisty krokodýlům a vodopád je opravdu pěkný. Dnes je poslední den a loučíme se s tímto autem, které nám celých 10 dní na cestách bezvadně sloužilo. Tak vám ukážu interiér. Tady je posezení, které se přes noc rozloží a slouží jako postel. Spousta skříněk na umístění věcí, mikrovlnka a nezbytná klimatizace, bez které se zde nedá přežít. Zde je koupelna s teplou vodou a chemické WC. Plynový sporák dřez. Je zde i televize, kterou jsme nepoužili. V přední straně vozu je posezení s dalším stolkem a skříňkami. Je to vše pěkně a účelně vyrobeno pro cestování. A nezbytná lednička s mražákem. Pro dvoučlennou rodinu, případně s jedním dítětem, perfektní. Spotřeba 10 litrů nafty na 100 km.